Krásný den, milí diváci. Já opět s velkou radostí vítám moje dva miláčky, naše miláčky. Manželé Křížovi, Irenka a Karel Křížovi. Dobrý den. Dobrý den. Buďte u nás vítáni. Jsme se dlouho dobu neviděli. Tak všichni víme, z jakých důvodů. Jsem moc ráda, že jste přijali pozvání, protože v tomto čase nejenom vánoční, ale diváci se vás určitě budou pouštět i později. Nicméně v tomto výjimečném čase, kdy vlastně se uzavírá jedno nesmírně náročné, ale i zajímavé období, tak já si myslím, že k tomu máte určitě co říct. A že jste miláčci, tak to všichni víme. Chtěla bych se vás zeptat, je konec roku 2020, jak se máte, jak jste prožili tento rok, jaký máte zkušenosti a zážitky? No, bohatý. Vítejte v klubu. Ano, bohaté. Tento rok byl pro nás extra výjimečný, převratný. Já bych skoro řekl, že prožíváme obrat světu. Doslova obrat světu, protože není místo na planetě Zemi, kde by se to neprojevovalo, kde by se nic nedělo. Už si nemůže člověk třeba říct, tak odjel bych někam, kde to není. Ne. Děje se to všude. A teď nemyslím samozřejmě nějaké rouškování a ty koronavirus a tady to, ale myslím ty proměny celkový, jako i ty vnitřní, duševní, duchovní proměny, zdravotní proměny lidí, prostě všechno v přírodě. To je, není kam se předtím schovat, kam utíct. A člověk to může jenom prožívat. A ani my dva jsme toho nebyli ušetřeni, za což jsme samozřejmě taky rádi, protože ono to je potřeba, aby člověk tím prošel. Ale zároveň to je určitě vyšší záměr. Takže... to rozhodně. Tím, že to v tom vnímáme, tak to vlastně přijímáme. Samozřejmě také s určitými tlaky a různými posuny v našich životech, ale přesto v tom vidíme ten vyšší přesah, který v tom je ten nejdůležitější, že jsme jako lidstvo opravdu byli zastaveni, abychom pohlédli do těch našich životů s opravdovostí a každý sám za sebe. No. Ono je totiž důležité, když se nad tímto člověk zastaví, nad tím přehlédnutím toho roku, ať už to uděláme my nebo kdokoliv další, nebo kolik z diváků, aby se na to podíval ze zcela nových jako úhlu pohledu, protože tím starým způsobem víme, že věci přestávají fungovat. Že se přestává dařit už jako dívat se skrz ty staré formy, skrz ty staré zvyky, které máme, zaběhlý. A že to nové, co je před náma, ne vždycky se nám daří přijmout hned. A když to přijmeme, tak chvilku trvá, než si na to zvykneme, než se v tom začneme pohybovat, než se tím novým způsobem začneme projevovat, přemýšlet, mluvit a zároveň i jednat. Tak je to doslova taková škola, vlastně řekl bych škola, opravdu nová škola období nějaké možná rychlo výuky, jo? Že všichni jsme v nějakém rychlo kurzu, protože čas samozřejmě se nějak jako zrychlil, protože my prožíváme, jak je zvláštní, že začne pondělí a najednou šup a už si říkáme, je pátek. Jako jo, to je tak rychlý. To je, a přestože pracujeme, vytváříme, žijeme tak, jak jsme zvyklí, nebo ne zvyklí, tak, jak prostě to teď máme, ale ta rychlost je obrovská. A já bych podotknul možná, že vstupujeme do zcela nové epochy. Opravdu epochy lidstva, která sebou bude přinášet zcela nové výhledy, ale i nové možnosti a příležitosti, jak se lidstvo může jako znovu zrodit, nebo proměnit, nebo vzájemně se lépe pochopit, poznat spoustu věcí v té epoše lidstva, která teď nastává. Doslova jsme v ní, to už není, že přichází. My jsme v ní a ty nové výhledy, ty budou přicházet skrze mnoho povolaných lidí, kteří dostali ten dar
ať už je to ve školství, v léčení, v čemkoliv prostě, v řemeslech, ve vzdělávání, kdekoliv prostě, tak budou přicházet možná i objevy, jo, možná i další věci, a že nakonec budeme hodnotit tuhle tu dobu jako, že byla požehnaná. Že přes všechny ty trápení a takovou tu rozervanost, takovou tu atomizaci, kdy jsme roztrháni, kdy nic neplatí, nic nefunguje, všechno je relativizováno, takže vlastně my nemáme, ztrácíme tu pevnou půdu, nebo ztráceli jsme pevnou půdu pod nohama. Co teda platí? A co neplatí? Je tohle to skutečný? Není? Je to pravda? Není to pravda? Když si opravdu musíme, jak si hezky řekla, každý sám za sebe jako opravdu podívat na tu pravdu a na ten život, až jako z někdy z nějaký hloubky nebo vnitřního. Z toho svého vnitřního prostoru, kde vlastně vnímáme tu pravdu jako sami za sebe, ne? Že nám to někdo věčně podsouvá, na co se máme dívat, co máme poslouchat, koho máme poslouchat, ale je to vlastně jako taky to stišení a naslouchání tomu svýmu nitru, že co tam vlastně rezonuje, co je ta pravda. Aby si člověk naučil poslouchat srdce. Ono se to často lehce říká, ale jsme přesvědčeni o tom, že nezaměňujeme srdce za jenom myšlenku nebo za pocity. Protože pocit není cit. Jo? A tyhle ty věci, když si člověk nesrovná, tak může být taky zmatený. Je to s tím to srdcem, nebo si to jenom nějak jako... A i tohle to vlastně všechno v těch našich procesech životních, které jsou opravdu bouřlivé, proměnné, tak je potřeba se naučit. Já myslím, že i teď tady ten čas, který teď se tak blíží a bude naplněný vlastně těmi Vánocemi a poselstvím, které v sobě ještě vždycky skrývalo nebo vždycky v něm je. A to je vlastně poselství Ježíše Krista být v lásce, a ta doba nás vlastně možná nám vytvoří ten prostor, kdy už se budeme moc ohlídnout, protože od jara až do zimy jsme toho všichni prožili asi opravdu moc, a v tomto čase budeme moc opravdu vnímat ten prostor toho, kde se vlastně můžeme s důvěrou opřít, že jenom ta boží síla nebo ta všemoudrost, která vlastně, kterou jsme se mohli ve svých životech nějakým způsobem dotýkat, že v tom budeme nacházet jako tu úplně největší sílu, úplně ten největší klid, kde budeme moct spočinout nebo kde můžeme spočinout a načerpat tam obrovskou sílu, klid. Oporu. A hlavně tu oporu a tu důvěru, abychom vlastně i tu víru proměnili v přesvědčení, protože to je úplně to nejvíc. Když totiž lidé ztrácí vlastně tu půdu pod nohama v některých zvyklostech nebo v některých věcech, které fungovaly. Byli jsme zvyklí, že společnost a všechny ty roky fungovaly. Nějak prostě běžely a byly volby a nebyly volby a pak bylo jaro, léto, dovolená. Prostě všechno, jak jsme byli zvyklí. A najednou je to všechno úplně jinak. Úplně, ale. A já jsem si teď nedávno pokládal otázku, co kdyby se začalo ještě měnit počasí takovým způsobem, že by jaro nebylo jaro a že by zima nebyla zima. Jak moc by nás to zasáhlo? Uvědomili bychom si, jak jsme v tomhletom procesu uvědomili, jako vnímání sami sebe v tom, jak ve světě, jak žijeme, jak jsme, jak by to choulostiví, jak jsme křehcí, ano, velice křehcí. A že tam, v tom prostoru, najednou jste úplně sami. A já za sebe, myslím, že společně můžeme říct, že opravdu tady už potom nezbývá člověku nic jiného, než opravdová víra v pokoře, kdy lásce, samozřejmě naději a všech těch krásných zázracích, které jsou kolem nás, aby se člověk přiznal sám sobě. My jsme to tady možná už několikrát i říkali a mluvili, a myslím, že i mnozí lidé, kteří tady měli hezké rozhovory. Příliš dlouho jsme jako lidstvo možná oslavovali jenom život. V různých podobách, v různých jako způsoby. Ale přiznejme si, není
Není taky čas přiznat si, abychom oslavovali život v tom smyslu, že tady je taky Bůh, že tady taky je něco, co nás převyšuje, něco, co nás přesahuje. Někde byla řečena taková krásná věc, myšleková věta, že když člověka nejvíc něco bolí nebo trpí, tak volá mámu a pak volá Pána Boha. Jako, a i ty největší ateisti. Jako, jo, opravdu, ale ono to je zvláštní. Já jsem to totiž taky prožil, jo, nejsem výjimkou. Taky jsem to prožil, když jsem kdysi dávno. Taky jsem volal mámu, maminku svoji, když mi bylo hodně úvy a když už to ani to nešlo, tak jsem volal taky Pane Bože, prosím, pomoz mi. Jako. A já si myslím, že tohleto platí úplně na každého člověka na této planetě. Ať chce nebo nechce. A tady si zase potom musím vzpomenout na to, že bylo kdesi napsáno taková výzva, jako ze zhora vůči nám. Vyslov mé jméno. A to je taková zvláštní věta, víte? Ona ta věta je taková, jakože to nemáte křičet do světa. Nemusíte, můžeme to tady vykřičet, ale to nemá ten smysl. A to vyslov mé jméno, to je jako něco, že si otvíráte tu možnost a tu cestu, tu bránu vstříc ke světlu, k Bohu. A tam vlastně vyslovujete to jméno. Protože když se člověk modlí, když člověk opravdu prosí, tak začínáte taky ne. Hej, ty tam nahoře, možná tam seš nebo nejseš, nebo ty. Ale tak někdo tak může mít. Může to tak někdo mít. Ale já pro sebe někdy takhle uvažuji, že je hezké právě, když si člověk najde tu cestu k tomu, že se nebojí vyslovit to jméno a že si k tomu jménu nachází cestu. Svůj osobní. A že v ní získává obrovskou oporu a vlastně, kdyby se cokoliv dělo, nevíme, co bude příští rok, když věříme, že bude parádní. Že bude skvělý. Opravdu, že se máme na co těšit. Ale že samozřejmě jsou údobí, jsou situace, kdy to prostě ale zároveň je těžký, ale ta opora v něčem, co je vždycky, co tady vždycky bylo, je a bude, to je něco nezaplatitelného, to je něco nepředstavitelného. Nebo to musí být představitelné, ale je to něco nádherného. Zároveň si člověk uvědomuje, že si tím tvoří vlastně svůj prostor posvátný uvnitř. Že vlastně věci, které k nám přichází, které do života každého z nás vždycky přijdou, tak vlastně je to něco, o co se právě člověk může, jak už jsem řekla, opřít. A tam, kam zaměříme svoji pozornost a tím, čím se zabýváme, tak tím tvoříme svoji realitu. Jako jinak by to takhle kolem nás jako nevypadalo, že by se média snažily jako reklamama a tím vším, co známe, to není třeba tady vyjmenovávat, že se ten systém pořád snaží člověka zaujmout tou svou pozorností na něco a ví, že to tak funguje. Ano. Tak to, co jsme prožili, tak víme, že vlastně já nechci tímhle směrem už se dívat. Já se chci dívat už do nové budoucnosti. Být teď v přítomném okamžiku, v tom svém naladění v srdci, spojení s hůru, že vím, že jsem o tuto všemohoucnost a velikost Boží můžu jako vnitru opřít a vím, že kam zaměřím tu pozornost, i přesto, že se mě dotýkají, taky se nás dotýkají všechny ty věci, které bolí nebo jsou nepříjemné v tom materiálu. Ano, tak. Tak přesto ano, o tom vědět, zmapovat to nebo vědět o tom, ale přesto se nenechat tím jako pohltit. Nenechat se vstáhnout, nenechat se emočně do toho násilně vtáhnout, ale naopak zaměřit se na tu pozornost a v té důvěře, že jsou zázraky s námi a že mohu vyjít do nádherné příští budoucnosti. To může hodně pomáhat, třeba by si lidi mohli položit otázku, jak to děláme nebo jak to dělat, ale já bych doporučil lidem ve tvořivosti, tvořit. Vytvářet.
To znamená, ať už je to jakákoliv práce, která je kolem vás a můžete ji dělat, nebo pokud máte to štěstí, jako máme my, že děláme práci, která nás velmi, velmi baví a naplňuje, nebo když máte nějaké plány a sny, které si říkáte, tak teď je třeba ten čas, jsme víc doma, jsme víc s dětma, tak nemusím tak spěchat, tak teda začněte psát ty příběhy, tak začněte psát nebo kreslit, nebo začněte nacvičovat, vařit, nebo začněte hrát na klavír, nebo na housle. Teď to je příležitost, obrovská příležitost na něco, co jsme si nedovolili. A uvidíte, jak krásně funguje, jak se do toho zapojíte, že najednou ty myšlenkové procesy a myšlenkové formy se vám přemění. Najednou budete mít v tom svým myšlenkovým světě, který pořád nosíme sebou, protože ono je vůbec důležité vědět, že existuje. Prosím vás, existuje myšlenkový svět. To je něco tak hutného, reálného, že pokud se to nebude vyučovat ve školách, i děti to musí vědět, že do myšlenkového světa si lidi sahají, ani to netuší pro ty svoje formy, jak se rozhodují, jak mluví, jak dělají. Hlavně každý z nás do toho světa přispívá každým okamžikem. Každou myšlenkou. Buď to dobrým myšlením, nebo špatným myšlením. Každým filmem, každou skladbou, každou hudbou, každým dalším projevem. A to... je v tom obrovská síla a moc. To je, já věřím tomu, že teď nastává doba, že si to budeme jako uvědomovat, že jaká obrovská síla a tvořivá moc je prostě v tomto. Když si to ještě jako zvědomí tím, že je to, že o co se vlastně jako můžeme opírat. Proč jsme tady na zemi? Proč jsme tady? No. Co všechno je v nás, že? Všechno je v nás. A ten lidský duch jako má obrovskou sílu. Má obrovskou. Obrovskou sílu a je potřeba, aby to, nebo potřeba, si nás neberte to, že vás do něčeho nutíme nebo přesvědčujeme, berte to jenom jako naše vyprávění, jako naše osobní prožívání, kterým bychom chtěli potěšit, inspirovat, dát vám naději, jestli je to možné, dát vám kousíček naděje, že lidský duch se nenarodil proto, abychom tady jenom platili účty a užívali si konzum. To není to. My se tady potřebujeme... Samozřejmě účty musíme platit, ano, takže je to potřeba... Žít, tvořit, prožívat. Ale my se musíme vrátit domů. A ten domov není tady. Ten domov je v ráji, v duchovních oblastech, kam musíme směřovat. A to, že se tady smíme teď očistit, ty naše roucha, aby jsme je neměli špinavý, až půjdeme přes druhý břeh, který je lemovan krásnou alejí stromů. Jsou tam nádherné stříbrné topoly. A ty až uvidíte, tak budete kanout slze, nádhera. A ty krajiny, tak to člověka potěší. A když se lidé naučíme, nebo my lidé budeme učit i to, že jakýkoliv problém, jakákoliv situace, kterou teď prožíváme, a i my dva, a taky máme těžké chvíle někdy, takže se na ní podíváte z pohledu toho, že to je jenom takovýhle malinký kousíček z toho života věčného, o kterém se mluví a píše, a který je skutečný. A že i po smrti budeme žít dál, tvořit, a že budeme moc po těch stupních stoupat vzhůru. A teď pozor, to není ze dne na den, to jsou, znáte to určení, jeden den jako 1000 let? Tak si představte, že jeden den nahoře budete prožívat jako 1000 let tady, to je prožit, to si nedokážeme představit, ale je to něco obrovského. Takže v tom člověk potom najde, jako najednou si otevře a řekne si, no jo, to je fakt tak málo, teď kolik se mi je, jak to rychle uteklo, teď já to pozoruju na dětech, jak nám rychle vyrostly děti a já si tak často říkám, já jsem jim chtěl toho tolik říct. Já jsem si pořád představoval, že přijde den, kdy si je takhle vezmu, posadím si je před sebe a teď jim budu něco vyprávět a říkat, co jsem všecko jako nabil a jak to funguje a nefunguje. Já jsem to do dneška neudělal, přestože samozřejmě tak asi udělal v jiných podobách, ale já jsem měl jinou představu, víš? Já jsem si to často představoval a obzvlášť u těch mých kluků jsem si říkal, tak přece jenom to chlapi už, kluci, musí prostě těrcím předat něco takového toho mužného, aby se mohli tím světem prostě jít a nemuseli, já nevím, zakopávat o hlouposti, který táta by jim mohl dávno poučit. A ono se to nějak neodehrálo. Jo? A odehrálo. A
prostě odehrává. Tady máme svědka. Ono se to vždycky odehrává v takových jako okamžicích, který potom, když člověk sečte a přehlédne, tak vlastně je to tam. Ono se odehrává v kontextu, že? Ano, ano. A hlavně to je v tom každodenním vlastně prožívání, jak procházíme našimi životy a jak přistupujeme k situacím, které nám do života vstupují. Jak se k ním stavíme a to, jací sami jsme, vlastně to je úplně to nejlepší, že ty děti to vlastně jsou toho součástí. Když to bychom jako seděli a poučovali je, že něco musí, což samozřejmě taky jsou u fáze, kdy ano, ale v těchto důležitých věcech je to vždycky nejlepší být jako příkladem. Ano, tak. Ano. Zajímalo by mě, jestli si naše děti tady to video někdy pustí. Jo, jo, a ideální určitě, když to ty rodiče předávají v kontextu z toho ano, života. Ano, ano. A ne, že extra poučují tak, a tak, to takový násilný. No, no. My to víme sami, že jo. Ano. Je to tak, no, je to tak. Takže tvořit. Práce a tvořit, abych odpověděl na to, co jsem si tady položil za otázku, tak pracovat. My tady máme jako velký štěstí právě, že jako máme práci pestrou a že vlastně pracujeme se dřevem a tvoříme vlastně krásu, které se můžou vlastně dotýkat i naše děti, že když oni něco potřebují, nebo že taky samozřejmě mají svoje zájmy a potřebují nějaké penízky, tak oni vědí, že můžou za tatínkem do dílny a naše dcera zase u nás doma. Když já mám svoji práci ještě s tím, než to půjde k zákazníkovi, tak jsou kolem toho ještě spoustu věcí, tak jsou vlastně jako jsou začleněny nebo zařazeny do toho našeho jako životního procesu a vlastně už se krásy dotýkají a můžou až vyrostou nebo až půjdou svým životem, že už vyrostly některý, tak vlastně se rozhodnou a nebo se k tomu můžou vrátit, třeba si půjdou svojí cestou, ale budou něco znát. A chcete tím naznačit, že třeba vy vyrábíte úžasné věci ze dřeva? To je ta nádherná mandala, to je jeden z vašich výrobků. Mimochodem moc krásné a vy děláte i mandaly na přání, na míru, že když někdo se na vás obrátí, řekne, že chtěl svoji mandalu. Určitě se na vás lidi můžou obrátit, rádi. A dělají to. Stačí dát jméno, příjmení a rok narození, datum narození. Ale ještě se vrátím k tomu podstatnému. To je důležité. Jestli jsem to správně podchytla, že se snažíte děti vlastně jakoby Vtáhnout do vašeho procesu nebo do vaší tvořivosti, aby si uvědomovala i tu hodnotu peněz, když se řeknu, mami, dej mi na to a na to. Ano. Tak řeknu, dobře, tak pojď mi pomoc, já teď stejně potřebuji pomoc. A tím, že vlastně se zapojí do vašeho díla nebo do vaší tvořivosti, tak si uvědomují i tu hodnotu toho, když o něco žádají. A svým způsobem se k tomu i nějakým způsobem se na tom podílí, nebo způsobem se přičiní. Ano. Což si myslím, že je úplně ideální stav. Určitě. A hlavně, aby v té práci byli jako poctiví, aby dělali opravdu práci srdcem a poctivě vůči jako k tomu. A ono teďko Vaší energie, vašeho času a i energie taky peněz, protože určitě to něco stojí. Ano. Ano, taky. Ty peníze vydělat, tak, to není zadarmo. Vidí tu hodnotu, protože možná jsme teď trošku odbočili od tématu, ale Myslím, že to je nesmírně důležitý téma. Ale asi to je důležitý, protože teď jak je hodně dětí doma. A kdo ví, jak si ty školy, jak to ještě bude, to teď nevíme, ale krásně se na tom potvrdilo, že najednou domácí vyučování funguje. Najednou domácí škola, domácí školy, protože maminky musí teď pomáhat dětem s výukou, když nemůžou být ve škole. Najednou to jde. Vymýšlejí se nový způsoby výuky, ať už přes internet, přes ty jejich mobilní aplikace. Taky docela dobrá záležitost. Ale stejně ten čas není vyplněn na 100% a tam je právě ta velká možnost, aby ty děti začaly tvořit cokoliv, podpořit. Já nevím, něco. Těma rukama. Já nechci působit archaicky, ale já si osobně myslím, že velká doba práce rukama, ta je před náma. Tak jak jsem mluvil o tom, že řemeslo je zlatý důl, což dneska třeba nemusí být pro některé pravda, ale věřte, že to, že někdo bude umět něco rukama, se bude stále více potvrzovat. Stále více. A je to
opravdu od těch nejmenších věcí, kdyby to mělo být jenom zašívání, vyšívání, já nevím, až po ty největší věci, tak tohle to bude velký dar pro toho člověka, protože on se právě v tom může, já bych to řekl, vyrůst. On v tom může najít sám sebe, on v tom může mít klidné myšlenky. On v tom bude vytvářet úplně jiný myšlenkový svět, tvůrčí. Napadat ho různý možnosti zlepšování toho, co dělá, vylepšování toho, co dělá. Nebo zkoušení dalších věcí k tomu. A na základě těch různých schopností najednou vznikne něco ještě dalšího. Tak tohle to může velmi, velmi pomoct celému světu a myslím, že našim dětem, které právě teď by potřebovali, aby mohli se zapojit do procesu tvoření, protože ono samozřejmě, když se učíte ve třídě, je to něco jiného, pak když jste doma, je to taky něco jiného, ale úplně nejlepší je ta práce současně i s tím učením. Krásně to psal pan Komenský, který o tohle usiloval, kterého jenom oslavujeme, ale zatím jsme ho příliš nevyslyšeli. A jsem velmi rád, že tady u vás zazněly ty krásné rozhovory s panem Inemanem. Za to velmi děkujeme oba dva. A zdravíme pana Inemana, že to se povedlo. To je moc hezký. A pan Komenský, můžu vám říct, já jsem si znovu otevřel pár knih od něj. Mám doma spoustu knih, už jsem nazbíral. Úžasný dílo. To je tak něco, jsou tam samozřejmě věci, které musí člověk si trošku jako přeložit, protože musíme brát, v jaké době žil, jo? Co to bylo za dobu tenkrát. Tvrdý katolicismus prostě a další věci. Takže to jsou ty kulisy. To jsou ty kulisy toho jeho příběhu. Ale když vezmete to jádro toho jeho příběhu. A to je co něco, on musel prožívat. Co on musel prožívat. Žena, děti mu zemřeli, přišlo o všechno. Přesně. A stejně ta jeho víra jít dál. A tvořit. Ano. On to nikdy nevzdal. To je neuvěřitelný. On to zakotvil něco úžasného jako taky tak... do národa. Přestože nemohl být ve své vlasti, byl neustále v exilu, ať to bylo Polsko nebo Nárten, tak to nevzdal. To byly stovky kilometrů psaní, prostě, o který najednou buď to přijdete, anebo musíte znovu a znovu. Nádherný příběh. Nádherný příběh a pro nás velmi, velmi inspirující. Inspirující v tom, jak jít dál. Vemte si zvláštní jedna věc, jeho iniciály. J-A-K. Jak. Všichni hledáme kudy a jak dál. A my to máme v tom jeho slově jak. On na to jak odpověděl svojí prací. On na to, jak žít, jak věřit, jak hledat víru, jak hledat vzdělání, jak vyučovat, jak umění dělat všechno. Na všechno se začal odpovědět ve svém jak. Tak to odpověděl. On to doslova naplnil, jak se říká, doslova a do písmene. Vzácný to člověk. A já bych si moc přál, aby jsme tady ty naše velikány začali vnímat ne jako archaismus, jako vzpomínkový výročí, kdy zemřel, kdy něco napsal, kdy se narodil, udělá se pár televizních pořadů nebo rozhlasových a tím to končí. Jako pozvou se pár historiků nebo dějepisců a ty budou vyprávět. Ne. Tohleto se musí začít vyprávět příběhem. Doslova příběhem, který bude z generace na generaci se předávat dál a tenhle ten národ musí se udržet. A stejně je to i s panem Husem, s Janem Husem, protože to jeho poselství, které jej zase posudilo ty obzory ještě o kus dál a do jiných proudů, to je, dámy a pánové, všichni sledující, to je něco nádherného. Opravdu tak potřebného, protože tato země musí dosít to, že pravda tady zvítězí. Pravda musí zvítězit. Ona se nedá už prostě potlačit. A my to vidíme. Všecko, i ty všechny lži a podvody, všechny, ať už naše vlastní hříčky, kde uhýbáme, nebo ty velké v těch velkých společenstvích a politiků a států. A všecko půjde nahoru. Všecko půjde na povrch. A Jan Hus a to, co on pro nás připravil, on se za nás modlil, orodoval, prosil. On prosil Boha. On prosil Boha. A nejenom on, ale všichni i ti další, abychom byli zachováni. Karel IV. Ten prosil své syny. Přesto věděl, že národ je, český národ, plný řevnivosti, závisti. Těžce se mi to říká, až za prodanosti, že prostě jsme schopni zaprodat sami sebe za kus žvance.
On je totiž důležité si uvědomit, když se na problémy lidstva nebo na problémy společnosti nebo českého národa díváte jako na problémy určitých jednotlivců, nebo jako na problém, který musí vyřešit celou tu společnost. Nemůžete jenom jednu dílčí část, musíte vyřešit celý komplexně. A tohle to těm panovníkům, to nezávidím, je to fakt náročné, protože teď nedávno jsme si znovu připomněli film doma Mahatma Gandhiho, který udělal obrovskou věc, inspiroval taky mnoho lidí. A hned na začátku toho velmi krásného filmu je tam, nepamatuju si to doslova, ale on tam krásně vystihnul tu skutečnost, že my jsme tak různorodí. Každý má jiný pohled, jiný názor, přestože se na to díváme teď stejně, tak to vidíme jinak. A v tomhletom procesu našeho prožívání, našich příběhů, máme uskutečnit harmonii. Máme uskutečnit obrovské dílo. Máme být přáteli, máme pomáhat. Máme být světelné bytosti. A vytvářet kruhy klidných. Vytvářet kruhy klidných, které jsou tak potřebné právě teď, kruhy klidných, protože... Jakže říkáte kruhy klidných? Klidných, kruhy klidných. Co jste vymysleli vy? Ne, to vymyslel jeden náš přítel, který píše na toto téma krásné texty. A to si klidně můžete potom najít. Kruhy klidných, protože... Věřte mi, já taky někdy vzplanu a mám z toho chutí vytáhnout ten meč toho bojovníka. Prostě když vidím nespravedlnost nebo křivdu, která působí to a že vidím, já vidím v důsledcích někdy ty špatné činy, vidím v důsledcích toho, co to přinese ženám, dětem a týhletý zemi. A když to začnete vidět v důsledcích, tak se někde vevnitř prostě zbudí ten chlap, který by to prostě šel vyřešit tváří tvář, buď ty nebo dobro nebo zlo, prostě buď to pravda nebo lež. A jsem samozřejmě v jiné době, teď jsem zase odbočil do jiného příběhu, jsme v jiné době a nechci vyvolávat nějaké takové bojovné myšlení, to určitě ne, ale jenom se vám chci přiznat, že to musím až přivírat oči, musím až někdy prostě zatnout zuby a přejít do kruhu klidného. Ale to neznamená lhostejného, že bych to ignoroval, to ne. To je klidná síla. To je klidná síla, která se připravuje. Která se připravuje a koncentruje, protože já jsem přesvědčený a pořád pevně věřím tomu, že jednoho dne vyzáříme takové světlo, ale tak silné světlo, že zvítězíme. To bude vítězství světla na zemi. To bude vítězství, které se spojí s takovými bytostmi, o kterých teď jenom možná sníme, možná si je představujeme, ale to bude nové boží království na zemi. Hlavně s námi jsou spojeni jako úžasné děje, které vlastně nejsou vidět. Možná někteří mají ty dary do těchto světů vidět, že k nám se teďko snáší takových obrovských jako požehnání a pomocí a celý ten neviditelný svět těch bytostí je úplně... A příroda, jak se připravuje. Ano. My to prožíváme právě při výrobě těch našich výrobků, jak jsme pořád se dřevem. A já věřím, že i všichni, že vidíte ten klid na obloze, ta příroda, jak je krásná, jaký stačí málo, aby se zregenerovala, ano. Když do toho ten člověk nezasahuje neustále. Byliny, kameny, stromy, voda, zvířata a všechno, co teď v přírodě vlastně můžeme vnímat, je tento od tohoto roku, od tohoto jara, úplně v jiném procesu, úplně v jiném proudu. A troufám si říct, že bylinky nebo i dřevo, které na jaře byly utrženy, usušeny bylinky a dřevo, které bylo pokáceno na jaře a teď můžeme z něho pracovat, má úplně jinou energii, než to dřevo z minulého roku. Tam je obrovský znát ten klid, jak ty lidi se museli stáhnout a příroda se mohla nadechnout. A víte, co je velice krásné, to jsme si všichni přece všimli, že jak jí stačilo málo té přírodě. Já jsem si vždycky říkal, to bude trvat tak
5, 10 let, ale ono tak rychle dokáže na místa, kde nebyly zvířata, se vrátili. Tak to je důkaz, že se dějou obrovské věci a takové síly, o kterých teď nemůžeme ani mluvit, protože ani nevíme. A já musím říct sama za sebe, že já sama za sebe, když přijde ten den, kdy najednou se nebe zatáhne, prožíváme to asi všichni, že máte jenom pocit, že cítíte nějakou tíhu, že zase něco se děje, že mě obrovsky pomáhá to, že vyběhnu do přírody, že si sednu někde pod nějaký strom nebo jen tak procházím lesem a jenom jsem v té náručité přírody. Je tam prostor i pro to, aby člověk vlastně jako propojoval ty světy, jako aby propojoval nebe se zemí, tak tam já načerpám jako obrovskou sílu, že se vrátím domů a najednou úplně. A to, že bydlíme v paneláku, bydlíme na rušném místě, máme kolem sebe markety a na kruháči a paneláky, takže antény. Úplně, jako, v tom jsme úplně asi nejlepší u nás ve městě. Tak člověk posilněný, zase opřený o tu důvěru, která jsem předtím mluvila, a jde to všechno zvládnout. Já bych se vás chtěla zeptat, určitě už vás začíná rušit ta přemíra konzumu, protože my jsme se narodili ještě v té minulé době, v té minulém režimu a známe to ještě jinak, známe to bez konzumu velkého. Takže určitě už vás to začíná rušit. Nepokládáte si otázku, že vlastně ten druhý režim, režim kapitalistický, že už je ho taky moc? Že nechtělo by to už nějakou střední cestu? Že všude se zavírá tolik nádherné orné půdy jenom proto, aby se tam vystavil chrám s potravinama a je jich čím dál víc. A v podstatě lidi, my jenom klusneme všichni, lidi toho tolik nepotřebují. Nemáte už pocit, že už je toho moc? Určitě. Že by se to mohlo zastavit? Ten dravý kapitalismus? Kapitalismus není ta cesta. Vidíme to, aspoň myslím si, že to jste krásně se to jako řekla, protože to vnímá stále víc lidí, že to musí být někde mezi tím, někde, nevíme přesně jak, ale je to jinde. Ta cesta je, doslova, cesta je jinde. Určitě. A nepotřebujeme tolik. Nepotřebujeme mít tolik věcí. Já zase teď vezmu krásnou větu pana Komenského, kterou si pamatuju, kde píše, mnohost věcí zabíjí lidského ducha. A to je cokoliv. Čehokoliv máte příliš mnoho, tak to zabíjí lidského ducha, protože přestává být hručí, přestává být on se začíná, on nehledá, pak už jenom prostě jenom jste v rozumu konzumuje. A vybíráte a je to konzum. Takže z té mnohosti bych šel do skromnosti věcí, jako, takže ať je všeho radši míň, jako, ať jsou ty obchody menší. A neumřeme hlady. Ano, a ať je víc lásky, ať je víc vztahů, ať lidi žijou víc vztahy. A nebo ať se pěstuje zase u nás zpátky, jako, ať se ty pole znovu osejí, ať se tak jako budeme mít, jak se o tom mluví, každý svýho hospodáře, kam si půjdeme prostě pro ty brambory nebo pro to obilí a tak dál. Jako. Podporovat, když už nemůžeme sami pěstovat, tak abychom podporovali ty, co tu možnost mají. Ale i tohle tady už bylo řečeno určitě mnockrát, jako, jo, ale nezapomínejme na to, je to důležitý. Že tudy cesta nevede a rozhodně se HDP nemá a nemusí zvětšovat každý rok. To je taky taková naše hříčka, že HDP jak neroste, že je něco špatně. To není pravda, já vám něco řeknu o HDP v přírodě. A ve stromech to totiž funguje velice krásně. Tam to vidím každý rok a věřte mi, že pozoruje 20 let, už to bylo, no 20 let poctivě. Předtím to neberu, protože jsem to bral jako kulisu. Jezdil jsem jako většina konzumních lidí světem a stromy a příroda byla kulisa, kterou jsem si jenom užíval, když jsem chtěl a měl na něco chuť si užít. Ať už sport, nebo zábavu, nebo prostě se jen tak pobít. Ale jakmile začnete ty přírodu vnímat ještě jinak, tak zjistíte, že celou tu dobu ta příroda taky má výkyvy, kdy má víc plodů, méně plodů, odpočívá. A stromy to mají taky tak. A lidi častokrát dělají to, že když ten strom 2-3 roky nerodí, tak ho pokácí. Asi je nemocný. Tak jsme ho prostě museli nebo dát zbytečný. Pryč. Nebo zbytečný. Vždyť stejně dával jenom to listí, že jo? Tak proč bychom hrabali. Musíme si nechat ten čas, aby jsme ten čas vyplnili, ači v marketu, tam strávíme o hodinu víc potom. Ne. Strom odpočívá, protože nepotřebuje klidně 2-3 roky zvyšovat HDP.
Nepotřebuje. Ale pak vám ten čtvrtý rok dá dvakrát tolik. A vy si z toho dvakrát tolik máte udělat zásoby, tak jako Josef radil tomu faraonovi, aby si udělal zásoby. Ale my neumíme tady ty věci. My jsme to všechno jako... Víte, co mě napadlo za příběh? Nebo za určitý obraz, kdy jsme se měli? Vinice, kde jsou hrozny. Vinná réva. Asi známe kyselé hrozny, které nemáme, jsou trnou v puse a tak dále. Pak známe hrozny sladké, vynikající, nádhera. Pak známe ty hrozny takové seschlé, až jako to taky jako nic moc. Ale dali by se usušit a mít z toho hrozinky. Ale my jsme došli do bodu, že než aby jsme prošli tím kyselým hroznem, vypěstovali, udělali, pak sklidili to sladký, z toho zbývajícího třeba udělat, já nevím, hrozinky, anebo já nevím, ledové víno udělat. Víte, co my uděláme? Nebudeme to pěstovat, my to radši dovezeme. A takhle dovážíme všechno. Než aby jsme to vypěstovali, protože to stojí dřinu, nějakou práci, námahu, my to radši dovezeme. A my jsme schopni dovážet úplně všechno, včetně technologií, včetně různých nápadů. Proč to dovážet? Máme tolik šikovných lidí. Já jsem za život potkal tolik skvělých řemeslníků a šikovných lidí a chytrých lidí. My bychom měli učit ostatní. Ale vždycky se najde někdo, kdo to prostě jako buď to jako zakáže, nebo nepomůže, nebo... Ale ta doba skončila, naštěstí. Teď to půjde. Tak já myslím, že otázka možná, nebo odpověď na to, jak jste se ptala, jestli ta doba už není... Jestli toho konzumu už není moc? Ano, že vlastně ta doba teď, kterou jsme prošli a kterou ještě chvilku asi procházet třeba možná budeme, tak abychom si právě toto všechno uvědomili. Jo, že je to vlastně čas takového zastavení a rekapitulace, podívání se do podstatných věcí, jak opravdu ve skutečnosti jsou, a ne jak nám to neustále předkládá systém nebo věci. Že jsme se ztratili, že jsme se jako lidé ztratili a že tato doba je proto, abychom zase nalezli cestu k sobě. Ano. Díky cestě i k sobě. Doufám, že co nejdřív zjistíme, že když to hledáme ve hmotě, že tam tu lásku a to, co nám nejvíc chybí, ty mezilidský vztahy, že tam to nenajdeme. Ne. Že to je jenom součástí něčeho mnohem vyššího. Podstatnějšího. Je to tak. Já věřím tomu, že až se ty věci zase rozvolní to k tomu, že budeme moci jako k sobě zase přijít, že se nebudeme muset skrývat za rouškama a že se budeme moct zase setkat, že to bude úplně, že budeme tak radostní, že vlastně jako nám, že nám to někdo teďko vzal násilím. Mm-hmm. A zase až se setkáme, tak to bude úplně... Nebo to, že se takhle můžeme setkat, že i v této době, jak je to radostný, když sami to cítíme, jak to potřebujeme. My jsme bytosti, které potřebují s druhými lidmi sdílet a vyměňovat si tu energii, že... No možná právě díky tomu si to konečně můžeme uvědomit. Kdybychom jeli pořád na výkon, bez zastavení, sice koronavirus nás musel zastavit, ale bez toho zastavení bychom si to neprožili. A příroda by si neodpočinula. Určitě, ale berme v úvahu ještě jednu věc, že to zastavení mohlo přijít daleko tragičtější formou. Ano. Daleko tragičtější formou. Já teď nechci znevažovat tu situaci, to ne, ale... Jsem přesvědčený o tom, že naše babičky, prababičky by nám vyprávěly o daleko tragičtějších událostech, které museli vydržet, zvládnout. Že umírali děti a umírali. To si nedokážeme vůbec představit. Jako. Takže buďme rádi, že to zatím je takhle. Ano. A že se budeme moc brzy vidět zase tváří v tvář a ne v roušku v rouš. Jako, jo, to bude daleko lepší. Ale myslím, že rouška za nic nemůže. Ne, to určitě ne. To je jenom sklizeň vlastně. Teď mi opravdu jako jenom ve skutečnosti to je kostým. Tak, že... To je novodobý kostým. To je, jak se tomu říká ve filmu, že to jsou ty rekvizita. Rekvizita. To je jenom rekvizita. My jsme teď úplně v nové hře. My hrajeme totiž velikánskou hru, na které všichni... My jsme na jednom jevišti. Kterého? Všichni jsme na jednom jevišti. Kde cokoliv se na něm odehrává, všech se týká. Zase vyjmutá věta z pana Komenského. A tahle ta hra je rozehraná velmi dlouho a samozřejmě v té hře všichni máme svoji nějakou roli. Je zvláštní, jak se dobře podařilo nám všem dát teda tu rekvizitu,
To jako, já bych si mohl přát, prosím vás, tak já si přeju jinou rekvizitu do budoucna. To bych nosil radši, ale zatím je to takhle. Rozzářená srdce. Ořelost a laskavost. Určitě, ano. Určitě. A myslím si, že tohleto dějství, tohleto velký, starý dějství už končí. Jedna epocha, jak jsem říkal na začátku, se uzavírá, začíná další a vstupujeme do nového dějství a to pravděpodobně bude ten příští rok. A tyto Vánoce obzvlášť. Ne tím, co bude pod stromečkem, ne tím, jestli bude sníh nebo ne, přestože bych si ho taky moc přál, ale tím, co budeme prožívat. Tím, co budeme prožívat a co budou prožívat naše srdce, naše duše, naše vnitřní probuzení. Abychom v tom příštím roce, který je před námi, a já věřím, že bude skvělý, obrovský, obrovský, na mnoho krásných věcí, nových cest k sobě, nových cest do sebe, že budeme moci stát ve světle a přičinit se, aby tam, kde teď vládne smutek a malomyslnost, vše v jásotu a vítězně rozkvetlo. Aby všichni mohli, když ne nahlas, tak aspoň vevnitř vyslovit to jméno. Tvé jméno, Pane. Abychom se mohli přičinit. Opravdu přičinit, protože i naší vlastní vinou se dějí věci, co se dějí. Nemůžeme říct, já za to nemůžu. Já jsem tam nebyl, já si žiju svůj život tam na severu, tady s mojí ženou, ale tak to není. Každý máme svůj podíl a svůj příběh i z minula. Takže z našich minulých životů. Tak. Takže možná i v tom je ta možná jedna taky z věcí, že určité věci, které vlastně se nás dotýkají, tak se nás nemusí dotýkat tak jako všech ostatních, protože v těchto věcech hraje velkou roli i to, jakou máme karmu z minula. Takže i za války se dělo to, že někteří lidé, kteří žili někde v nějaké části naší země, věděli, že válka je, ale neděly se ty zvěrstva, které běžely přímo přes jejich životy. Nepotřebovali přímo, jako aby se jejich životu dotýkaly tyto věci. Takže dbejme na to, abychom v našich životech opravdu konali a jednali tak, abychom za sebou nechávali co nejméně zkázy a neštěstí a bolavých srdcí, abychom to, co budeme prožívat a sklízet vlastně v tom dalším okamžiku, bylo jenom to, co bychom opravdu chtěli, abychom prožívali tu harmonii, tu lásku a tu sounáležitost vlastně s druhými lidmi a bylo nám vlastně v našich životech krásně. Určitě, ty Vánoce k tomu nám zase dávají příležitost, prostor. Víme to všichni. Nevím, jestli se to týká jenom nás, tohle ročníku, že? Ne, týká se to všech. Jsme na tom jednom jevišti. Jo, jsme na tom jednom jevišti. Ale je pravda, že na tom jevišti pozoruju i věci, které by se na tom jevišti už odehrávat nemuseli nebo neměli. Dle mého pozorování a prožívání. Ale máme všichni sílu a tu možnost vlastně ty věci na tom jevišti tvořit tak, aby to bylo k větší radosti a k tomu opravdovému smyslu, který vlastně, proč jsme tady na zemi. Vy jste tady vlastně řekla vlastně o tom jako Duchu svatým, jak jste mluvila na začátku, že to je taky taková věc, kterou jsem zaslechl. Myslím, že i tady na vašich reportážích to pár lidí taky vyslovilo. A že taky to je moment, který člověk by si měl spojit právě i o Vánocích s těmi vánočními svátky. Teď nemyslím jenom ty tři dny, jo, myslím to, skoro bych řekl celý ten prosinec. Jo, celý ten advent vlastně. Jo, ano, ten advent, že je potřeba i najít si cestu jako k Duchu svatému. Jako to je něco, to je taky, nechci to vůbec vyprávět, protože to si každý musí sám najít tu cestu, ale je to téma, které taky by se mělo dostat do společnosti, neohrnovat nad ním nos,
neotáčet se k němu zády, protože to je součástí té obrovské vnitřní víry. To je součástí našich životů a na té cestě, kterou půjdeme příští rok a možná i ty další a další a ještě potom po smrti, jak půjdeme dál, tak tohle budeme potřebovat. Protože se říká ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. A teď myslím tím novým způsobem, tím způsobem, který nemá za sebou ty dějinné ošklivé události, které nám mnohým velmi vadí a zraňují nás. Možná protože jsme tam byli a zažili jsme to. To je na naší cestě, že? No. Tady na té pozemské. No. Takže tohleto, ty Vánoce, ta Velká noc, to bude hezké. Možná by se hodilo říct, že vlastně to divadlo a to, že jsme na tom jevišti, tak asi jste všichni slyšeli, nebo možná někteří viděli, že jsme v minulém roce pro vás připravili betlémské kapli Světlé nitky nad námi. A letos je připravujeme znovu. Někdo si možná teď řekne, že jsme se asi zbláznili, ale připravujeme je pro vás znovu, protože přestože to bylo velmi náročné, to, co jsme tam prožili, a hodně jsme se poučili, stalo nás to mnoho sil, je to na příběh. Mnoho prožitků. To můžeme tady jedno, možná opravdu tohleto, kdyby se vyprávělo, co se odehrávalo v zákulisí, co předtím, než se to uskutečnilo a potom jako dát ten výkon, který samozřejmě byl poznamenán technickým i naším, i mým, protože mnoho věcí jsem neodhadnul správně, časově a další, že vám potom vypadnou pasáže textu, protože myslíte právě na desítky věcí, které víte, že musí fungovat, jinak se toto, ale je to zkušenost, obrovská zkušenost, ale my jsme si velmi přáli, právě s ohledem na to, že Betlémská kaple je velice nádherné místo a že pro nás Jan Hus, pan Komenský a další, včetně Národního obrození a spoustu lidí, kteří nejsou ani vidět, o kterých ani není napsáno ani slůvko, protože, jak kdysi mi řekl, vyprávěl pan Alfred Strejček, kterého taky zdravíme srdečně a přejeme mu, aby se už uzdravil co nejvíc a byl tady zase s námi. A že je mnoho lidí, kteří vlastně připravovali cestu. A to byli ti druzí, někdy třetí. A nebyli vidět, nebyli slyšet. A přitom bez nich by se to první neodehrávalo, neudělalo. Jo, tak aby jsme i na tohle to nezapomínali, že právě při těch akcích, ať už je to Betlémská kaple, ať už je to jakýkoliv festival, ať už je to jakýkoliv koncert, že tam je spousta tady těch věcí. Těch druhých, třetích, pátých, šestých, bez kterých by to nebylo. A děkujeme za to, že tam byli a že tam jsou. Takže jsem se do toho teďka tak hezky zamotal. Co jsem to chtěl říct. Vlastně jste se rozhodli přeze všechno jo. Znovu letos otevřít. Otevřít to letos znovu. A pokud situace dovolí, jako věříme, že to dovolí, tak vás tam srdečně zveme, protože příběh bude pokračovat. Nebude to zcela stejné, ale příběh totiž pokračuje. A jo, už vím, chtěl jsem doplnit, že my víme, že nejsme profesionální herci. A my jsme chtěli spíš předat poselství, takovou výzvou. A to poselství jsou ty světlý nitky. To je ta naděje, to je to... A že každý z vás každý, je toho součástí. Každý je součástí. A jenom my, kteří to tam... Připraví to jeviště, ale tak. Aby všichni, kteří k tomu... A jsou všichni součástí toho prožívání, takže nevím, jestli říct, že to je... Možná jsme měli říct, že to není úplně jako divadelní klasická hra představení. Je to společný prožitek, je to společně, jak se schází lidé na meditacích, na společných pobožnostech, nebo společných oslavách, nebo festivalech. Tak tohle to je něco, co se nedá zatím nazvat. Já vidím ten obraz, já ho vidím, kam by to mělo jít, jak by to mělo pokračovat, ale nemůžu to pojmenovávat tím starým způsobem, proto se mi to těžko popisuje. Ale budeme rádi, když nám s tímhle pomůžete, protože si myslíme, že světlé nitky nad námi jsou potřeba neustále.
Neustále. A budou a ještě tam, víc. A oni tam hlavně jsou, ale my potřebujeme ty, nebo nepotřebujeme, nebo jak to říct. Předat ten obraz. Předat ten obraz, aby všichni, kteří jsou účastní, anebo i účastní nejsou, aby věděli, že přesto jsou součástí toho příběhu, který je vlastně v tom všedním životě, že každého z nás se tyto nitky dotýkají a každý z nás si pro ně může sáhnout, protože to jsou ty zázraky, které vlastně nám ze stvoření přichází, ze světla a můžeme vlastně tkát na této zemi a předávat druhým lidem a předávat tu naději a ty zázraky a zvědomovat si toto všechno, že je to mnohem krásnější obraz ještě, než který se nám určitě podařilo, že vždycky v té hmotě je to vždycky těžší zhmotnit tu nádheru, která je nepopsatelná až, jo? Ale... Já to, lásko, vidím úplně v té opravdu velké produkci. Mám úplně vymyšlenou scénu, jak to bude probíhat se všem tím, co by tam mělo být. Protože já jsem letos zachytil, já jsem to chtěl vzdát, já jsem si říkal, že to letos nebudeme. Po tom, co jsme prožili, dopadlo to dobře, děkujeme všem účastníkům, dopadlo to fakt jako dobře. Samozřejmě byly jak pozitivní ty ohlasy, tak byly i negativní. Asi jsem dá zavděčit všem. Ale i za ty jsme rádi, protože to je jenom zkušenost. Ale pak přišel obraz. Ten obraz je tak nádherný, když kež by se mi jednou, nevím jestli letos, nebo jednou podařilo ten obraz pro vás zprostředkovat právě betlémské kapli za pomocí všech těch kvalitních nebo lidí, kteří umí, ať už zvučit nebo stavět ty kulisy a tady ty různý osvětlovací rampy, protože to je to všechno využít pro obraz, který bude stvárňovat duchovní děj. Připodobňovat duch, že vy budete vevnitř, v něm. Já vím, že si mnozí že řeknou, to je nesmysl. Ano, já nechci to spozemšťovat. Já chci dopřát, nebo chceme dopřát lidem, kteří by si chtěli jenom lehce dotknout těch chvil, které my můžeme, někteří umí prožívat při meditaci, pobožnostech, modlení, spojení s Bohem, že můžeme tady to prožít společně a zprostředkovat to i pro lidi, kteří to potřebují, kteří jsou teď třeba na začátku. A to byl hlavně náš úmysl, aby vlastně, nebo takhle úmysl, záměr. Vlastně to zprostředkovat pro ty obyčejné lidi. Ale... A je to, pro nás to je začátek té první zkoušky laťky. Já bych si velmi přál, aby tohleto dělali profíci v těch divadlech, v těch filmech, aby každý herec, každý zpěvák, každý skladatel si dal před sebe nějaký cíl, že ve svých dílech bude taky oslovovat a velebit stvořitele. To nádherný, to duchovní. A teď prosím vás, nespojuje toto s těma starýma obrazama. Vy mi asi rozumíte. No moc dobře. Já mám pocit, že vy chcete sdělit, nad náma je tolik světla, světelných nitek. My bychom rádi, lidi, co přijdou, aby se připojili. Tak. Aby jsme je naučili se připojovat těm světelným nitkám. Tak. A nejlépe, kdyby to dělal každý, který má možnost kontaktu s těmi lidmi, ať je to skrze médium nebo jakkoliv. Ano. Jako by se to chtěl sdělit, že? Ano, přesně tak. Protože ono tím divadlem nebo tím kulturním prožitkem, kde na vás působí hudba, obraz, zvuk, světla, to je něco, co se vám doslova zapíše do duše, do srdce, do krve, do DNA. Teď si vemte, tohoto se dnes a denně zneužívá každým mediálním vstupem v televizi, v internetu. Oni moc dobře vědí, že tady ten otisk, mediální otisk, kde působí obraz, zvuk, slovo, něco, barvy, něco na vás bliká, kouká, někdo tam křičí, někdo tam zpívá, někdo vás, to je přesně využití pro něco. Ale my to chceme tohleto využít pro dobro. A děláme a snažíme se to dělat s tím... Je to amatérsky, ale když nezačneme, tak to... Já snad budeme inspirovat další, protože tady je spousta profesionálních studií a filmařů a tak. Ty by to mohli dělat tak krásně, že by jeden film, jeden takovýhle příběh, jedna pohádka, který by opravdu otiskoval tu nádheru, ten by zachraňoval miliony lidských duší. Kéž by to tak jednou mohlo dopadnout. Já si to teda přeju moc a věřím, že v tomto národě to jenom společně dokážeme. I díky vám, protože jsme připraveni, jsme proto připravováni.
Jak chceme naplnit to zaslíbení, že česká země je Bohem vyvolená? Že tady máme zaslíbení něčeho víc, něčeho, ale zaslíbení je záslib. Takže za ten slib, že nám Bůh dal, něco chce. On něco chce, ale co je to, co chce? Jsem to já? Jste to vy? Je to česká země? A rozhodně to není žádný majetek. Není to žádný peníz. Není to žádný... Žádná sláva. Žádná sláva, žádná... Je to něco, co se dá zachytit. A já věřím, že jsme schopni to zachytit. Že to umíme, že to... Ale že máme k tomu předpoklady. Ale mě to máme každý z nás v sobě, že ta touha vlastně jako po tom světle, po tom dobru, po tom zase se vrátit jako z hůru do světlého domova, takže to máme v sobě, jenom musíme hledat ty cesty a probudit to. A probudit. No, určitě. A vy vlastně inspirovat. Máte tu vizi probouzet to skrze ty média v ostatních. Tak, tak. I skrze jeden film nebo... Přesně. Nebo... Přesně tak. I nějakou zvláštní reklamu. Všechno je možné. Určitě. Do budoucna. Právě, že těch možností a cest je tolik, že to nemusí být jenom ta naše, ale že každý může svým s tvou čistou touhou jako předat druhému člověku to, aby našel zase tu cestu domů, aby z toho temna nebo z toho temna. Z té tmy, kde může jako se každý z nás někdy odstnout, aby věděl, že je čeho se zachytit. A... Ano. Ještě malá připomínka tu akci. Čili světelné nitky nad námi pořádáte 20. neděli. Je to takže den před slunovratem. A dokonce jsme si to dokonce, já nevím, proč jsem to udělal. Teď možná budeme všichni svědky něčeho zvláštního, ale my jsme tenkrát, když to skončilo, tak já jsem si už zabukoval 2 dny. Sobotu, neděli. A nevím, proč jsem to. My máme zablokováno 19.20. Takže byste mohli... Ale rozumíte, je to náročné to uskutečnit. Já nevím, co se bude dít, nevím, co se bude dít tady v této zemi. Nevím, jaký to... Možná to vůbec nebude, anebo bude to tak potřeba, že bude třeba takový zájem a takové chtění lidí být toho součástí a zažít si toho betlémské kapli těsně před Vánoci, těsně před 21. prosincem, který je tak výjimečný, i co se týče konstelací, jako... A hlavně, já nevím, jestli to lidi vědí, ale narození Ježíše není 24. Ono se to neví přesně, ale ono se to datuje o pár dní dřív. Takže, kolem slunovratu. No, kolem toho slunovratu. Tam to někde je. To, že se slaví 24. to má trošku jiný příběh a jiné důvody. Ale přesto to je v pořádku. Slavme. Vzpomeňme si a buďme. Nitrem oslavujeme. Buďme nitrem. Ano, nitrem oslavujeme. Takhle, nitrem oslavujeme svými činy, skutky, myšlenkami. Ne jídlem, ne dary pod stromečkem. Ale že tady se totiž... Já nevím, dokážete si představit, že by se v českém národě povedlo, teď nevím, jestli teď, o Vánocích, nebo příští rok, nebo na jiný betlémský kapli, že, jak známe z těch dobrodružných filmů, kdy musí něco zacvaknout. Kdy musíte sebrat několik indicí, jeden klíč, druhý, třetí, čtvrtý, jako jsou 4 živly. A vy potřebujete každý odemknout. A kdo ví, jestli se nám nepodařilo už za tu dobu, kdy se tady snažíme vlastně pomoct české zemi a všichni, co se snaží, nemyslím teď jenom nás, to rozhodně ne, jestli jsme už neodemkli nějaké klíče. A teď potřebujeme další, jako klíč, něco zapadne, zacvakne a nastartuje se ta epocha, tak jak to cítím, že... Ano, my vstupujeme opravdu do nové epochy, nových poznání, nových vědění, nových poselství, která to, co jsme dostali z hůry, a můžeme to číst a můžeme to se sdělovat a sdílet, a to ještě není všechno. Tam je toho daleko víc. Akorát, že samozřejmě musí člověk někdy dozrát, jo? Do nějakého bodu, aby mohl dostat další. A nebo nejenom třeba člověk, ale jako celá ta situace, nebo celý ty děje, jo, ano, přesně, které taky. Vlastně jako v konte, jako v soudan, jak to říct, kdy všechno do sebe zacvakne, ano. Jako celek, aby se najednou něco spustilo. A ono se teda už spustilo samozřejmě, že jo. Ale pořád to do sebe všechno jako zacvaká, jako
se to sedá, aby se stalo to nejdůležitější, abychom se rozzářili jako lidští duchové, kteří nalezli jako, nebo najednou pochopili, proč jsou, nebo odkud přišli, proč jsou tady a kam se mají vrátit. Tři základní otázky. Odkud jsme, proč tu jsme a kam kráčíme. A já mám pocit, že tentokrát zimní slunovrat v tomto roce je mimořádný. V podstatě podle všech možných informací a údajů se má letos uzavřít stará doba. Proto takový obrovský očistec, proto taková hluboká disharmonie. Nějak to cítíme uvnitř, že teda bychom se rádi na tom podíleli a trochu přispěli. Určitě. Protože to je velká věc, prostě a i náročná, nesmírně náročná věc. Tak možná pro tu dva dny. A kde jinde než Betlémské kapli? Nádhera. No, je to možné, že to tak je. Já sám nevím. Ale i kdyby se stalo, nevím, že se může stát cokoliv, tak už jenom v tom prostoru, v tom myšlenkovém prostoru, ano, vlastně vytvořit ten nádherný prostor pro to, aby se všichni v tom mohli, vlastně ty, co touží po tom dobru, po tom světle, ano, aby se v tom mohli setkat a vyzářit to boží světlo do prostoru. Teď jsem si vzpomněl na velice krásnou, ale opravdu velice hezkou věc, která se stala v té betlémské kapli, mimo jiných které věcí, které se staly, ale to nebudem říkat. A v té betlémské kapli přichází hlavní hrdina do děje, kdy vyzývá domluvené. Tam byli domluvení pomocníci, které jsem domluvil, aby mi přišli pomoct natáhnout ty světlé nitky, protože samozřejmě běžně při menších divadelních představeních to zvládnu sám. Občas mi někdo z publika pomůže, takže se to dá zvládnout, aby to měl každý tu nitku. Tady jsme to trošku přetáhli, protože samozřejmě to trvalo dlouho, protože 600 a něco, 50 lidí. Tolik? Kapelská kaple byla nacpaná, že jsme museli koupit asi 40 židlí a přivízt je. To je síla. Tam všechny místa jsme obsadili, plus jsme ještě přivezli židlí a ještě tam lidi stáli. Takže to bylo úplně, úplně nacpané, jak to nejvíc šlo. Možná asi by to šlo ještě víc, kdyby se postavili, možná by se vešli ještě. A my jsme opravdu, možná to byla urputnost, aby každý měl tu nitku, ale zase to třeba možná v souvislosti těch duchovních dějů, těch jemných, neviditelných, co se tam odehrávalo, že fakt drželi ty lidi tu nitku a děti, dospělí, starý, mladý, mohli se zapojit. A tak to bylo krásné. A stala se věc, že já jsem tam volal, tam byla domluvená jedna scéna, a volal jsem jako na pódium tyhle pomocníky, nebo nitkaře. A oni nepřicházeli. To byl jeden z problémů, který mě úplně teda vyvedl z míry. A já jsem znovu tu scénu zopakoval. Jsem zase chodil na pódium. To víte, že jste ve scéně, máte to nějak nacvičený a znovu zavoláte ty, kteří mají přijít a začít se odvíjet další děj. A oni nereagují. Jsem říkal, co se děje, to teď budu dělat, teď už čas běží, já už to nemůžu opakovat. Tak nakonec teda přišli. A tam nastal obrovský skluz a samozřejmě i potom, jak jsem texty mi začaly, já jsem říkal, co teď, to je legrace. Ale důležitý je, po tom představení jsme měli možnost mluvit během toho roku se spoustou lidma. Víte, co bylo krásné, to nás potěšilo. Teď naposledy na Evolution jsme potkali mladý pár, velice sympatický, kteří byli velmi rádi, že tam byli. A ten muž říká, pane Kříž, já jsem normálně měl celou dobu potřebu, když jste tam volal ty nitkaře, že vám půjdu pomoct. On nikdo nešel. Já jsem fakt chtěl. Já jsem úplně cítil, že mám to udělat. A takhle jsme to slyšeli během toho roku, jak jsme cestovali. Několikrát. Že tam v publiku, že tam bylo připraveno dalších tolik lidí, kteří jenom, že si neodvážili. Rozumíte, my si to neodvážili, kdyby přišli, já bych je okamžitě po chvíli bral, jak bych to... My jsme vlastně neposkytli jsme no, tam ten prostor. A tohle to bylo úžasné uvědomění, že vlastně tam probíhal nějaký zvláštní další děj, kdy to vyvolávalo v těch mužích, možná i v ženách, nevím, a že chtěli fakt přijít a pomoct
natáhnout tu světlou nitku. Takže oni byli v tom ději, oni zachytili ten příběh, oni zachytili tu myšlenku, kterou jsme se tam přes ty všechny úskalí, které tam byly a byly viditelný i neviditelný, tak se nenechali odradit a chtěli to udělat. To nás tak potěšilo a mě, že si uvědomuji, že to je důležitý. Tohle to je důležitý a vlastně každý může přijít pomoct, vlastně natáhnout tu světlou nitku, takže... Přesně tak, takže máte řešení. Takže tam jsem se poučil teď, když vím, že v publiku budou chlapi, kteří přijdou včas, tak... A navíc, já si myslím, že ta doba už je taková, že to už není pár lidí vyvolených, kteří ostatní inspirují a táhnou svým způsobem. Spousta lidí už tomu dozrálo. Ano. A sami chtějí se připojit. Už jsou tak daleko. Určitě. Možná máte řešení pro další betlemskou kapli, že každý si půjde pro tu svoji nitku. Oni už nebudou čekat, kdo jim to dá, předá, strčí do ruky. Oni půjdou, protože už jsou tak daleko. Oni vědí, že jde ono o to. Tak, ono to tak vlastně ve stvoření je. Že přesně vlastně tak? Člověk musí jít naproti tomu a nemůže čekat sedačce, dej mi to. Jo, ano, pane Bože, kdy mi to teda strčí všechno do té ruky, abych mohl teda postoupit dál. No. Takže možná i toho, co se stalo, aby... Člověk to totiž hned, já jsem to v tom hned neviděl. Ale až potom, když jsme jezdili a samozřejmě jsme o tom hovořili na mnoha místech a věřte, že nás to trápilo, že jsme chtěli, aby to trošku ještě bylo jinak. Takže se přiznáváme, že se některé věci nepovedly, ale bereme to. A proto pořád teda s odvahou i strachem obama jdeme dál. Sami to mít. A takže vidíme. Jsou tak daleko. No. A to máme zapojený i slovenské herce, máme domluvené, protože na Slovensku hráváme se slovenskými herci. A přáteli, který taky zdraví. A skvěle teda, zdravíme Tomáše Lajmona a zdravíme a Romana a Anetu Mišově, taky naši, kteří nám velmi pomáhají. A všechny další. Všechny další, kteří tam jsou a s nimi jsme mohli hrát a tvořit, že si se podaří, aby mohli přijet. Když hrajete s týmem, který si rozumíme a když nám vypadne text, tak se dokážeme rychle naladit a doplňovat. To je jedna báseň, to je prostě paráda, to by se vám přál, abychom to tam mohli uskutečnit. A když to bude chtěné, tak tam budem. A teď je otázka na vás, jestli budete mít strach, který si budete držet třeba zbytečně, nebo jestli budete mít odvahu, klidně i s tou rekvizitou. Samozřejmě, vemte si rekvizitu, jo? Vemte si rekvizitu, to si klidně vemte, to nevadí. Jsou to rekvizity. A tak budeme rádi, protože jak jinak jít do nového roku? Vlastně vemte si, jak jinak jít do nového roku vstoupit se strachem, a nebo s odvahou? Jako teď my nemůžeme vlastně vstoupit do nového roku se strachem, s obavami, protože, jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok. Souhlasím. Takže my musíme do nového roku vstoupit s odvahou. A ta odvaha se nemůže projevovat 1. ledna. Ne, ta odvaha se musí projevit už v prosinci. Ona by se měla projevovat už teď, ale ten prosinec už tu odvahu bude muset začít v každém z nás vykřesávat. Ano, s odvahou do toho. Tak ona, ta odvaha nás vybízí k tomu už teď, že? Nebo takhle spíš ta doba nás teď vybízí k té vnitřní odvaze tomu, k tomu všemu, co máme před sebou, abychom si udrželi tu naději do těch dalších dní, které máme před sebou a že jsme vlastně tvůrci toho, jaký ten příští okamžik bude. A to, když se ještě opřeme o tu boží všemoudrost a ty zázraky, které nás neustále obklopují a dotýkají se nás, jenom se stišit a naslouchat a zaměřit tam tu pozornost a vědomě do toho prostoru vstupovat nebo nechat ho do sebe jako vstupovat. A je to vlastně, ono to je jako, mnoho lidí si třeba řekne, jak to mám udělat. Ale ono to se nedá úplně jako popsat návod. To je individuální. To je prostě, vy to víte. A ano. Mnoho z vás to samozřejmě víte to moc dobře, že to je jenom a člověk tomu sám vnitřní dozraje, jak ano, to má udělat. Ano, tak.
Jenom tím rozhodnutím chtít konat dobro nebo stát v tom dobru, chtít ty všechny jako krásné cnosti a vlastnosti, který má lidský duch v sobě, to je naše vybavení, to nám nikdo nemůže vzít, i kdyby chtěl tisíckrát sebe horších systémů. Kdyby nám vzali těla, kdyby nám vzali všechno, tak toto niterné nám nikdo nemůže vzít. Protože lidský duch se musí vrátit domů. Ten nemůže zůstat na zemi, toho nemůžou ukřižovat, toho nemůžou orouškovat, já nevím, očipovat. Lidský duch musí jít dál. Co byste chtěli divákům popřát do příštího roku navrhnout, doporučit po zkušenostech z tohoto roku? Napadá mě, už jsme tady o tom mluvili, a určitě pro některé bude důležité najít nebo být součástí nebo vytvářet ty kruhy klidných. Protože někteří potřebují ten klid a v tom přípravu. Ale pak jsou někteří, kteří potřebují tvořit. Už vždycky to tak bylo. Přece nepošlete dopředu, když jde skupina lidí, tak většinou posíláte ty, co už jako prokopávají cestu. Tak ty musí vyjít dopředu, aby tu cestu připravovali pravostatní. Ale nemusí to být jakoby v tom, že vyjdete jako, že budete dělat jako teď kroky, no. Ale i tím, že vyjdete v tom niterným, že? Ano. Tam bude hodně důležité, hodně ta niterní práce, ta vnitřní práce člověka na sobě, vevnitř. A ty kroky, které vlastně se budou ukazovat, tak aby byly v souladu s tou boží vůlí, protože to je to, co se vlastně musíme my jako naučit, protože my máme mnohdy spoustu představ, jak by určité věci měly vypadat, jak by se měly udělat, a pak místo toho, abychom konali dobro, tak pácháme dobro. A to asi bude teď taky jako velkou výzvou toho, abychom tu cestu našli. Určitě. Doplnil bych možná, tvořte krásné věci. Tvořte krásné věci a poctivá a srdečná kvalitní práce, ta vám vždycky přinese radost a vždycky vás pozvedne, povzbudí vždycky. A nejenom vás, ale i vaše okolí. A hlavně inspirujete. My potřebujeme úplně nový druh inspirací. Byť to jsou vlastně staronové inspirace, tady to přece by mělo být už dávno známé a součástí našich životů, ale mělo by to být víc. Aby to prostě opravdu fungovalo, kam se jen podíváme. A pak mě napadá, nebo přichází mi na mysl, že bych si přál, aby jsme tady tím koncem roku, nejenom, že vstupujeme do té nové epochy, ale lidstva do velkého obratu světu, a že to ještě bude teda obrat světu, ale aby jsme vstoupili do budoucnosti. Já jsem o tom napsal knihu, která se jmenuje Tajemství a síla slova. Jednou to bude bestseller, o tom nepochybuju, protože to bylo na základě myšlenek i pana Komenského a různých vnuknutí, které ke mně přišly. Takže, kde se zmiňuji, že právě do budoucnosti, ten obraz se mi líbí, protože do budoucích časů něco nosit, budoucnost, něco budoucnu nosit, já nevím, co tam budu nosit, ale když bych si měl vybrat, tak bych chtěl do budoucnosti, kde budeme nosit cnosti, protože to je to lidství. To jsou ty hodnoty, po kterých se volá. To jsou hodnoty, které jsou pevné. A vy víte, že když to tady budeme mít mezi sebou, že se nebudeme zrazovat, že se nebudeme podvádět, že budeme k sobě prostě upřímní, že budeme pokorní, někdy i trpěliví, někdy i mlčenliví, odvážní, stateční, skromní. A to jsou cnosti. A o těch cnostech bych se troufl říct, že tam bude někde ten začátek, jako toho velkého odrazu, kdy vyzáříme. Vyzáříme v obrovské světlo. Jako třeba tady ten rovnoramený kříž, který tady je v tomhleto našem díle vložený, a který jednoho dne zazáří i nad českou zemí, nad Československem, Moravou, samozřejmě krásnou Moravou, nádherným Slovenskem. Nemůžeme být oddělení, musíme být společně, to jako, tam je ta síla.
Takže to bychom si přáli, to bych si velmi přála, být s vámi na cestách k sobě. A mít cesty i k vám, divákům. A mít cesty i k vám, divákům. A k lidem, kteří určitě ještě na našich cestách potkáme. Tak. A asi bychom popřáli ještě všem, aby se jejich víra stala jejich přesvědčením a aby vlastně své skutky a své konání proměnili ve velebení, nebo aby naše dny byly naplněny tou harmonií, láskou, tou vzájemností a laskavostí. Tak možná bys tady mohla tu báseň přečíst. Koukám na jí. Já mám na závěr rádi. Já mám tady jednu takovou báseň, která je mému srdci taky hodně milá. Je to od Svatavy Neumannové a jmenuje se to Rodná země. Má milovaná rodná česká zem je obetkána pavučinou krásy jako tím nejvzácnějším pohádkovým snem. V ní promlouvá k nám vůle Hospodina, jež přetrvává proměny i čas. V ní zrnko víry pod oblohou slunou dozrává v plodný užitečný klas. A když břehy potoků plynou kolem spících vesniček a měst, pod klembou noci na její hladině zazáří světlo stříbrojasných hvězd. Tu poklekám a prosím, Pane, dej sílu, by bych znala v pravdě žít, by nade všechno byla mi tvá vůle a zákony tvé znala ve všem ctít. Je plna krásy moje rodná země. Drobounké pírko z věčné boží dlaně. S pokorou v srdci přijímám ten věčný dar, v němž ukryta je síla lásky Páně. Takže my moc děkujeme za tento prostor, který jste nám zase poskytla, nebo vaše cesty. Velmi, velmi si toho vážíme a vy jste takovou nitkařkou, velkou nitkařkou. Všichni. No všichni jsme, takže. Také moc děkujeme. A těšíme se na ten velký den, na velké dny okolo sunovratu. A na krásné dny okolo Vánoc. Ano, určitě. A na celý příští rok. Tak děkujeme. Děkujeme vám a mějte se krásně. A držte se. Nebo držme se. Ano.